Holky, kluci, představte si, že existuje způsob, jak nosit věci a přitom je vůbec nedržet. Jako nedržet je rukou, myslíš? Přesně tak, pouze na jednom prstě. Holky a kluci, chcete, abych vás to naučil? No určitě, Michale, určitě, i když teda pořád asi nevíme, o čem vlastně mluvíš. No, já si vezmu třeba tuhletu lžičku, na ní to bude ukázat nejlépe. A dávej pozor, jak ji udržím na jednom prstíku. Vážně, teda to ti moc nevěřím, Michale, to se mi nezdá. Nevěříš? Tak se dívej. Opatrně ji položím tak, aby se tam sama udržela. No, Františku? No ne, to koukám, Michale. No jo, a nespadne. Ne. Hele, Michale, a udržel bys třeba tohle? No ale ty se směješ úplně zbytečně, Františku, Pro. to víš, že ano. No to jsem bude teda to trošku zvědavý. těžší, ale já to zkusím. Musím najít ten správnej bod, kdy to půjde. Podívej se. Pánečku, Michale, to je úžasné. Jak se to dělá, prosím tě? No je to trošku těžké, ale děti to mohou zkusit. Musí se hledat místečko, kdy se věc nepřeváží. Nebo takhle. No. Prostě tak zvané těžiště. A když se to najde a ty obě dvě strany váží stejně, pomalunku se to takhle posune, ještě kousek, tak se to podaří. No to teda koukám, to je úžasné, na co ty nepřijdeš. V kamarádi to si můžete vlastně doma úplně jednoduše vyzkoušet. Dokonce, hele, tamhle už to někteří zkoušejí. No jo, a dej jim to je teda senzace. No jo, víte co, kamarádi, než to natrénujete dokonale, tak vám pustím další pohádku. Kočka vnáší do našich domovů